Teď natáčím toho spodního, já jsem myslel toho vrchního, víš? No nic, tak. Pojď nad nás. Slyším sokola lítat. Jirko, a teďka toho, co přetahuje tady nad náma změř. Kolik? 53 metrů výška. Tak asi oba dva a s tím sokolem do závěru nedostanu. Tak už je tam se sokolem stěhovavým. Sokol je ve spodku. Dole, nad ním je pilich. Tak teďka přecházím na